Často dostávám otázku, co nás vedlo k tomu založení spolku. Za mě osobně posledním momentem byla baráž Olomouc Jihlava, což byl úplně výsměch hokeji. 4krát doma unavený soupeř, naprostá katastrofa. Naprosto, ale naprosto se rozevírají nůžky mezi Extraligou a Maxaligou. Maxaliga ztrácí náboj, jsou zapíkaní vyloženě hráči, kluby, my diváci, je to opravdu katastrofa. Včera se nám podařil obrovský úspěch a to, že SPK podpořil tento náš spolek, což je pro nás velice důležité, protože tím vlastně víceméně maxaligové kluby říkají, že mají názor stejný jako my, ale musím zdůraznit, proti nikomu neválčíme, není to proti něčemu, je to za něco, je to za znovu, aby byl férový hokej, aby byl prostě možnost postoupit, aby i ty týmy z druhé ligy dostali nový impuls, možnost najít nové sponzory. Náš cíl jasný, chceme prostě vydržet, otevřít diskuzi a nechci slovo donutit, ale prostě argumentačně přesvědčit, že to dál nejde. Já když slyším slovo baráž, tak za mě je to prostě klasický maraton, kdy jeden závodník ale běží celý ten maraton a ten druhý se přidá na 42. kilometru a pojďme hezky závodit. Myslím si, že český hokej potřebuje změnu a je nejvyšší čas na změnu. A zdůrazním jednu věc. Není to pro Zlín, není to zlínské, když jsem ze Zlína, ať postoupí Slávie, Vsetín, je to úplně jedno. Je to prostě jenom ku prospěchu věci, aby ty zápasy měly nějakou šťávu, aby to mělo prostě švung, aby se o něco hrálo.